kouzelná polévka. Ne, noci o půlnoci mladá dívenka jde spát. V ten moment upír Dex ze své sklíše vylézá a šeptá: budeme si hrát. Prodej ty čokly do všech večerek a nekupuj sračky. Co děláš s těma čoklama? Tohle jsi neslyšel, takže na čumá vypadni. Čau, schováváš tam trávu nebo drogy nebo chcíplotinu nebo všechno? Můžu si něco šňupnout, bude to jen chvilička. Ne, to není nic pro malýho parchanta jako si ty, takže na to nešahej. Takže polívka z jednorožce. Polévka. Takže bude potřeba oholit jednorožce. Oholit jednorožce? Není to nelegální? Bohužel ne. Jsou to velmi chlupatá stvoření, který ani neumí lítat a smrděj. Co je to za zrůdu? Chci to tak oholit. Já to nechci oholit, chci to zabít. Udělám si z toho nový svetr a dám ho svý babičce. Ta určitě bude ráda, že bude mít svůj nový svetr. Konečně mě veme do té nový zoo, kde se chtěla toho koně zabít. Já potom tak toužím, prosím, nech mě to udělat. Moje babička mě určitě pochválí, když zlikviduju tu svini. No, když myslíš? Babička to není. Moc tě prosím, já se kvůli tomu klidně i zabiju. Žádný zabíjení nebude, takže si vezmi tohle a vypadni. A nechci mít problémy s policií, takže nikoho nezastřel. Spolehni se. Kurva, ten šíp jeden zasranej rozbil mi chlast. Pepo, lidi doma, teď čas, musíme jít na misi. Kdo je Pepa a Linda?